Dobrý večer, televize Slepičiny v plném nasazení. Jsme tady pro vás v Itálii, aby jsme přinášeli aktuální zpravodajství. Ještě jednou vám dobrý večer přeje Marek Tulpa. Dobrý večer, Jerzy Petrovský. Dobrý večer, Eva Tulpová. A teď už se pouštíme do naší poctivé novinářské práce. Dobrý večer. Příjemné dobré odpoledne, hlásíme se vám z naší televize s prvním vstupem. Usedli jsme do autobusu a to je základní věc. Doufejme, že všechno ostatní bude probíhat v nejlepším pořádku. Co se děje? Jo. Sedíte. Sedíme a čekáme a už se nemůžeme dočkat. Nebo mě. Sedíte? Ne, já už ležím. Autobus je pěkný s klimatizací, ale jenom dobrý. Právě se nacházíme v Brně na centrálním odbavišti, kde čekáme na náš hlavní spoj. Jak je vidět, stovky lidí se vypravili na dovolenou. Tak svůj autobus jsme našli, odjíždíme tady tímto parníkem. V Mikulově máme za sebou, nebo před sebou první zastávku. Toto je náš autobus, parník. My sedíme nahoře, přímo naproti té cedule. Je za 10 minut 2:30 ráno a my se tady tak procházíme už v současné době v Itálii. Je tu i známý Jerzy Petrovský, dobrý večer, něco k aktuální situaci. Už za dlouho nikam nepojedu. Mám vystaráno na 5 let. Není nad Čechy, ale není nad Čechy. Mně je zima, už se mě třepou v ruce, jak Martině. Příště poletíme totiž. Příjemné dobré ráno tedy z Itálie i ode mě. Jsme u italského autogrilu. Pěkné v Rakousku. Je to tady horší. Jinak ještě no, pořádku. Jo, pořád. No Italové to oni už jsou takové šmudly, tak to je pozdra. Tady na ten záchod. Takže příjemnou cestu. Jo, dobře. Musíme si vzít lístek, aby jsme mohli zaplatit pak dálnici. Tak na záběru vidíme jedno z nejznámějších poutních míst Evropy, Loreto. Aha. Jdeme se podívat, jak vypadá noční život v Kupře. Za mnou je nádherný pohled na Kupru, který se nám dnes a denně bude naskýtat přímo z kempu.
nás nejoblíbenější zmrzlina v celé Kupře je ve zmrzlinárně La Golosa. Grazie. A toto je pizza pro nás. Dnes vás pozveme na ochutnávku pravých italských špaget, která právě začíná.